že keramiku vyrábíme litou, to znamená, že zalejváme do forem. Když to mám vylitý, nechám to schnout, když je to uschnutý tak akorát, tak do toho můžeme vyrazit naše logo. V té fázi, kdy teda to je suchý, tak my to můžeme zamejt, začistíme, pak to bereme mokrou houbičkou, nejenom proto, aby jsme to úplně zahladili, ale hlavně, aby se z toho odstranil i prach, který by nám vadil při glazování. Po zamytí to necháme opět uschnout a pak se to může glazovat. Glazujeme tedy namáčením, po naglazování se tam vyškrabává případný nápis nebo obrázek. Pak to jde teda do pece, pálíme v elektrické peci a teplota výpalu je něco přes 1200 stupňů. Takže výsledkem pak je kamenina, užitková keramika, tmavě hnědá, kterou můžete dát do mikrovlnky, do myčky, do všech druhů trub. My teda vyrábíme keramiku od 92. roku. Jsme teda čistě rodinná firma, taťka, mamča, já a ségra. Prodáváme nejenom na jarmarcích, ale i ve zdejším krásném skanzenu, kde můžete vidět nejenom naše výrobky.